Narodil se jako třetí a nejmladší dítě Viléma Václava Wachsmana, nar. 1864 v Gatčině, v Carskoselském újezdu, a Jiřiny Wachsmanové, rozené Pinkasové, nar. 1867. Matka se narodila ve Francii. Otec byl nadaný hudebník, kapelník carských vojenských hudeb, dva starší sourozenci Jiřího Voskovce Prokop, nar. 1893, a Olga, 1895. Vyrůstali v Rusku, studoval na reálném gymnáziu v Křemencové ulici v Praze, kde byl jeho spolužákem Jiří Werich. Poté získal stipendium na Carnotově liceu ve francouzském Dijonu, kde pak studoval v letech 1921 až 1924. Během studia navštěvoval v Paříži divadla a cirkusy. Kupř, trojici klaunů rodiny Fratellini z cirkusu Medrano a také avantgardní divadlo Vie Colombier v Paříži, které vedl herec Jacques Copeau. V roce 1921 napsal článek o futurismu do studentského časopisu. Byl to první článek na toto téma v Československu. Umělecká beseda v roce 1922 otiskla ve svém dva sborníku život jeho moderní báseň Maldy Pace. V roce 1926 spolu s Janem Werichem vstoupili do avantgardního osvobozeného divadla, kde pomocí humoru reagovali na tehdejší politické a sociální problémy. Jejich spolupráce vyústila do hry Westpocket Revue podle Werichovy povídky. Spolupráce Dua V plus dvojité V vznikla v magazínu Přerod, který vedl Hubert Rybka, protože jejich vystoupení byla otevřeně protifašistická. Museli v roce 1938 divadlo zavřít a na začátku roku 1939 oba emigrovali do USA. Pensylvánie, do Československa se vrátil v roce 1946. Po dvou letech, kdy se snažili s Janem Werichem obnovit osvobozené divadlo, emigroval podruhé a definitivně, žil krátce ve Francii. Později, v roce 1950, se vrátil do USA. Po svém druhém příjezdu do USA byl tehdy v atmosféře McCarthyismu 11 měsíců internován na Ellis Islandu pro podezření, že byl sympatizantem komunismu. Tehdy se musel vyrovnat s tím, jak byly interpretovány jeho filmy ze 30 let, o nich si někteří mysleli, že propagují komunismus. Např, film Hejrup. V téže době byl Jan Werich ředitelem pražského divadla ABC. Až do druhé poloviny 40 let pracoval a psal a hrál hlavně s Janem Werichem. Po své druhé emigraci v roce 1948 se s Janem Werichem osobně setkal několikrát. Po osmiletém odmlčení si dopisovali až do Werichova úmrtí, ačkoliv žil ve třech zemích. Stále tvrdil, že se narodil a byl vychován jako Čech. Vzhledem k jeho původnímu jménu Jiří Wachsman ho fašistický bulvár ve 30 letech označoval za Žida, při povinném prokazování rasového původu za protektorátu se však žádný Žid mezi jeho předky nenašel. V roce 1955 se stal občanem USA. To už ale v Americe byl známý pod jménem George Voskovec. Jeho příjmení bylo komoleno na Voskovek. Žil v New Yorku a hrál zde v mnoha představeních. I na Broadwayi stvárnil např roli prvního herce v Hamletovi nebo dokonce třikrát Alberta Einsteina. Hrál také v mnoha filmech. Např jednoho z porotců ve filmu 12 rozhněvaných mužů. Poslední rok svého života prožil v Kalifornii, kde prodělal protirakovinovou léčbu. Zemřel 1. července 1981 na infarkt.